Bruh, look at this dude. Wait till you see the. Oh, look at the top of his head. Look Jsem viděl tohle. Jsem viděl klipy ze streamu jedné streamerky. Prostě klipy, kde je vždycky banány a vždycky ten chat na to reaguje. Jsi úplně retardovaná. Úplně. Já jsem úplně nahej. Tak ty banány začala to. Začala prostě si oloupávat, dávat na talíř a krájet se na to, na vidličku. So good and tasty. Ok, nějaký zábavný support, existuje něco takovýho. Oh, hell no! Zack Ignite First Strike runa. Buta, Biscuit Delivery nepotřebujeme. Asi takhle. Takhle. Taková zábavná. Počkej, ten minion dematerializer má to, kamo, k čemu to je? K čemu je ten item pro boha? Máš jako velký cooldown, k čemu je ten item? Neškodí miniona, ale těch hovnů. Stop it. Get some help. Počkej, to má opět ten samý skin, co já. Bez tak taky, ten jsem to já minulou hru to viděla, tak to koupila. A my k sobě ladíme. Já jsem takový velký bodyguard její, hele. Teďka vyhrávej na půlky, mezi mě tady bučilovat to. Chod spát? Ne. Ok, my furt nejsme dvojky. Luka, nikdy nevidí, ne? Good, aspoň něco. Takový drobnosti tady musíme dělat. To je celkem příjemný, protože ten cooldown je u mě podobný jako na to. Jako na Ečko, takže já můžu dát vás prostě first strike s E kombem. Njoink! Ona by to vzala. Už nic nebude jako dřív. Byl jsem zrazen někým, kdo mě má pomáhat, kdo mě má chránit. Přestaň je to, přestaň je strašit. Bum! OK, tak nic, no. Víš, auto tak, díky. Kolik jsme se dostali? 70 bonusových goldů z toho, tak to je dobrý. Makaj, to nejdou. Good. Další gold is first strike. Pěkný. Good. Škoda no. Máme TP? Nemáme TP. Máme jenom karma, který sem kade hodně pomalu. Deja vu, easy. Je 20 goldů, na to nemáme. To mi mrzí. Tak takhle no. Good. Máme, co jsme chtěli. Další goldy, ty vole, to je strašně dobrý. Já prostě reaguju na to taká. Hello there. OK, tak nic. I'm dying. Tak máme další kill. A jdeme pryč. Yeah, 50 goldů. OK. Teďka můžeme jít dát mi. Experimentoval bych si ne, že ne? Easy! Škoda. Škoda. First Strike runa furt dává prostě salvy goldů, to je krása. Hmm.
Good, další 43 goldů. Good. Takový bonusky goldy. Nepůjde to už. But why? Why would you do that? What? Já jsem umřel asi na vzduch, no, škoda. Kdybych to přežil, tu chviličku, tak tam mám double. Good. Nice timing, Caitlyn. Že já řeknu good a ona řekne good not perfect, ale. To je krása. Tak, tohle. Teďka můžeme jít toho kosmíka. Příjemné. Ach jo, tak něco. Ten first track zase prostě prdeli, no. No. Tak ho ještě zaultíme, ať to máme jednodušší. Počkáme, stejně na hlavu nepůjde. Vejna dostává jedna vejničku. Škoda. Easy. Ejda. Manko te. Good. Celkem příjemný dopět. Good. Mně to fakt neironicky přijde hrozně broken. Na to není první hra, co na to hraju, hala. OK, tady se vyhýlujeme trochu. Ty vole, to je růza, moc se nezahraje. A já už to mám liter... Já už to mám 11 bonusových goldů, čet z té runy. Tak nic. Na tohle seru. Jmenuje. Prostě, ne gargoyle prostě, chápete, ne? Co je gargoyle? Tak to postavím jako poslední a budu mít ultra pídlo za kanon. Jenom to trošku přežít, no. Škoda, to ukázalo, že to tak je. Myslíš, že proti Vejně hraju prvně? Korda Zaka by to byla prdel, no. A jedna V na Fiora. Take me home, country roads to the play, I belong. Proč je ten Zach tak broken, chat? Nice game, ano. Zach v novém metě, hrůza. Největší limit hry. Easy.